Květenství Japonogeton distachios, kalatka dvouklasá. To je druh, který je svými životními projevy podobný našim hrdestům s plovoucími listy. Ale na rozdíl od nich tady tenhle ten pochází z jižní Afriky. A je to extrémně oblíbená rostlina mezi akvaristy. V teplejších oblastech Evropy splaňuje a chová se invazivně. V teplejších a oceánských částech u nás vymrzá, takže je třeba ho na zimu schovávat.